Slavia má stále zavřené tribuny, ale přístup byl umožněn nejmladším fanouškům a ti se během utkání zahambit nenechali. Podporovali svůj tým ze všech sil. Dramatickou zápletku připravili hosté v 12. minutě. Puškáč vyslal kupředu Pavla Jurošku a ten tváří v tvář Markovičovi nezaváhal. Puškáč oslavil dvoustý ligový zápas asistencí a Juroškovo zakončení na přední tyč bylo parádní. Slovácko vedlo 1-0, radost jeho hráčů byla pochopitelná a čekalo se na reakci domácího týmu. Ta přišla už za 2 minuty. Konečný dlouhé auty umí. O míč bojoval Holeš. Ngesan zkusil hlavou, ale Mojmír Chytil byl tím, kdo poslal míč do sítě. 1-1 a je třeba ocenit koncovku 27letého útočníka, která nebyla z ideální pozice. Každopádně obrana Slovácka překvapila tím, jak byla během celé akce pasivní. Běžela teprve 16. minuta a přišel další nebezpečný aut domácích. Míč doběhl Šturm, centroval a golman Urban nebude na svůj zásah hrdý. Letní posila Slávie Viktor Novak číhala na správném místě a střela polského záložníka skončila v síti. Vydařená premiéra 21letého hráče. Otazníky budila situace z 18. minuty, kdy rozeběhnutého Defeho stáhl kolísek. Jasný faul a rozhodčí Pechanec tasil žlutou, což na straně Slovácka vyvolalo údiv a nesouhlas. Verdikt to ale nezměnilo. 35. minuta, gól na 3-1 a přihodilo se to takto. Slavia opět hbitě rozehrála aut. Akci dál vedl Šturm, který poslal míč před branku. Adonio Uanda si dobře naběhl a i když jeho zakončení nebylo prvotřídní, Slavia vedla o 2 góly. Uanda tlumil oslavy. Ze Slovácka se do Edenu z hostování vrátil před několika týdny. V nastaveném čase Slovácko chybovalo v rozehrávce. Slavia okamžitě zrychlila a k míči se na pravé straně dostal Sadílek. Naservíroval ho před branku a všichni se divili, že propadl až k Novakovi, který pohotově zvýšil na 4-1. Hodně překvapený byl bránící Král, který minul tuto přihrávku. A Viktor Novak, ten prožíval skvělý vstup do České ligy. První start, druhý gól. V 57. minutě došlo k situaci, kdy autor úvodního gólu zápasu Juroška přišlápl konečného. Sudí Pechanec se krátce poradil s VARem a situace byla celkem jasná. Vytáhl červenou kartu a Juroška musel do sprch. Pravá achilovka či kotník slavistického hráče snad budou v pořádku. V 69. minutě si míč připravil kapitán hostů Michal Trávník a jeho střela ze standardní situace přinutila brankáře Markoviče plout vzduchem. V 74. minutě se Ajaosi prosmíkl do vápna, Blahut ho stáhl na zem a byla z toho penalta. Tady vidíte ještě jednou ten zákrok a míč si připravil Mojmír Chytil. Zvolil zakončení do prostřed branky a nedal Urbanovi šanci. Brankář Slovácka plachtil k pravé tyči. Stav byl 5-1 a Chytil napodobil Novaka. I pro něj to byl druhý gól v utkání. V závěru nastavení přišla situace, kterou nikdo nečekal. Zbytečný faul Mikuláše Konečného, který si vyšlápl na Trávníka, po kterém následovala červená karta. Ta mladému hráči jistě zkazila pocit z dobrého výkonu. A to bylo vše. S novou premiéru prožil debutant Novák, autor 2 gólů. Slavia se nenechala otrávit úvodním gólem hostů a předvedla dominantní výkon. Naproti tomu Slovácko se bude muset zamyslet nad fungováním své defenzívy.